Strana 60, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se jedná o hotovostní nebo bezhotovostní platby. Jmenujte další příklady, které znáte. Hotovostní, bezhotovostní platby. Vím, co to je. No, to jsou nějaké základní informace, základní pojmy o finanční gramotnosti. To jsme měli v úvodu těch předchozích stránek. Co si pamatují? Hotovostní, hotovost. Jo, to znamená, že mám na ruce nějaké peníze, buď mince, anebo bankovky. A bezhotovostní, tak to platím tou platební kartou, která tam má takový čip, Takhle tam jsou nějaká čísla, a nebo to platím doma z počítače, třeba z notebooku, pomocí toho internetového bankovnictví. To je bezhotovostní. No, tak to vyzkoušíme, jestli se v tom vyznáme. Platba nájmu. Převodem z účtu. Tak, převodem z účtu. To znamená, že se přihlásím na internetové bankovnictví a pomocí toho notebooku to převedu z účtu na účet. Peníze mít v ruce nebudu, tak to je bezhotovostní. Jedeme dál. Platba za jízdenku 20 korunou. Já mám v ruce minci 20 korunovou a tuto hotovost dávám panu řidiči. Takže to je hotovostní platba. Platba platební kartou v restauraci. Aha, přijde čišník, dá nám účet, ale my mu nedáváme hotovost, hotové peníze, ale dáváme tu kartu a oni strčí do takového strojku, takže žádné hotové peníze, ale bezhotovostní platba. Platba pomocí internetového bankovnictví, tak to je jasné, to už jsem vypravoval tady, to je převod z účtu, do účt, z účtu na, účt, na účet, tak to je bezhotovostní. Platba v obchodě 100 korunovou bankovkou, takže já mám v ruce hotové peníze, mám v ruce 100 korunovou bankovku, mám v ruce hotovost, hotovostní. Výplata zaslaná na bankovní účet, takže mamince tatínkovi přijdou vydělané peníze, ale nedostanou je přímo na ruku, ale dostanou je přímo na bankovní účet. Takže pomocí bezhotovostní platby. Fajn. Tak, no a teďka, jestli si vzpomínáte něco kolem sebe, jmenujte další příklady, které znáte, kde používáte hotovostní platbu a kde bezhotovostní. No a mezi tím se podíváme, jestli jsme to udělali dobře. Jo, máme. Takže svítíme zeleně. Tak, co myslíte? Už víte, jaký je rozdíl mezi hotovostní a bezhotovostní platbou? Já si myslím, že ano, a že si to už dále plést nebudeme.